Ahoj, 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 zdraví vás Minecrafták u dalšího dílu design bloku. Dneska to je takový speciálek, protože dneska jsem objevil jeden takový chyták, který jsem využil nakonec a já vám ho teď ukážu, ale než se tady dostaneme k tomuhle tomu, na který vám tomu ukazovat, tak vám chci jen ukázat tady takovou pěknou skálu, vidíte, skála teče z ní láva, tadyhle prostě jsou normální útvary, jo? A čeká se jenom třeba to abych neměl v ruce kosku. Jo, normálně tady teče láva, já když do ní vlezu, že jo, tak prostě au, au, kdybych nebyl v kreativu, že jo, tak schořím. Ale já vám ukážu kouzlo. Aha, a jsem v tajné místnosti za lávou, za lávou. A mám tady teda tajný východ. Tady takový prostě nenápadný. Samozřejmě, že to už je takový jako, ale tak normálně, když by kolem někdo šel, tak je pravděpodobný, že si toho nevšimne a stejně tak ho asi nenapadne tady projít. Tak a to vám teď ukážu, jak toho docílit. Samozřejmě dá se to udělat obou strany, a to už není tak pěkný. Takže mám tady základní tvar, který na to je potřeba, je vlastně tohle, kde máte jedno mezerovou díru, ono by to dalo možno, nedalo, ono by to bylo blý, pak uvidíte proč. A tadyhle vlastně tudy poteče ta láva, tadyhle je dole je díra, kvůli tomu, aby se ta láva na dně nerozlejvala, že jo, tak poteče dolů. A tady zatím je o jedna níž takový schůdek, ten teď využijeme, já vám ukážu proč, tady do toho schůdku umístím kolej. Jo, ne, takhle musí být takhle, tak já si takhle pomůžu, že si je tady spojím a tady si je odeběřu, vrátím tam kostky zpátky. Takhle musí být takhle rovně, nesmí vést do té díry, tam, kde poteče láva, a na to kolej dám vozejk. Tak, a on se stmívá, no, to jsem si teda, no, to je jedno, dám sem světla, to bude stačit. Takže a fígl je v tom, že vy vlastně, když se takhle dál a kliknete pravou myší na vozejk, tak vás to do ní teleportuje. Takže když tam něco bude, přesto jde kliknout, což je třeba láva, ale nebo voda, tak vám normálně ta láva nic neudělá a vy se dostanete do ten vozejk. Jo, já vám to ukážu tak, že já tady prostě pustím teď tu lávu. Jo, láva normálně proteče. Poteče tou dírou dolů, takže se nám nic nestane. Nestane se ani nic tomu vozejku. Možná ty ovce bychom drčili do té lávy, takže ty by se něco stalo. Jo. Takže teď to tady takhle teče. Běž pryč, ovce, běž, běž někam, běž. A já tady normálně prostě kliknu a teleportuju se do toho vozejku a láva mi nic neudělá. A to je celý princip toho fíglu, myslím, že by to šlo využít, že i na nějakým třeba multiplayer serveru, že prostě si uděláte takovýhle vlastně tajný vchod někam, o kterým se asi prakticky skoro nikdo nedozví, protože koho by napadlo klikat přes lávu, i když možná, že teď po mým videu to bude napadat docela dost lidí, nicméně dá se takhle udělat třeba krásný vchod i proti potvorám, aby se vám nedostali do baráku, když nechcete mít dveře pořádně zavřený. Samozřejmě dá se to udělat obou strany, jo, to znamená, že já si ty koleje udělám i tady na té straně. Tak. Ovce! Nelesem! Jo, dám si sem ten vozejk. A mám to jakoby obou strany, jo, že prostě můžu chodit ze strany na stranu takhle, ale tam už je to jasný, to už není proti lidem, protože když někdo uvidí, že tady máte ten vozík, tak mu bude naprosto jasný, že je na druhé straně, že se tam může dostat. Tak, to jsem vám chtěl ukázat, krátký tip, krátký návodík, jak si udělat lávový dveře, který vám neublížejí. Tak jo, mějte se hezky, uvidíme se v dalších videích a ahoj.